Dobrý večer a vítám vás u druhého vlogu pro thrillerové bingo. A dneska je sobota, je 9:30 večer. A já jsem si říkala, že bych mohla aspoň jako začít vám tady něco povídat, protože zatím, co se thrillerů týče, jsem to nějak jako daleko nedotáhla, takže je to takový, že jako úplně nevím, nemám moc jako co vám říct, ale něco si stejně povíme. A takže dneska je sobota. Já jsem vlastně ve čtvrtek, my jsme se rozloučili v posledním videu ve středu, takže ve čtvrtek já jsem přečetla v podstatě celý celou cestu na sever. To nemá tady s tím vlogem nic společného, takže to úplně probírat jako nepotřebujeme, ale jsem vlastně rozečetla ještě ve středu prvních nějakých 50 stránek a ve čtvrtek jsem potom dočetla celý zbytek knížky, takže to byl jako velice úspěšný den. Jestli slyšíte rachtání, tak to se Dino pere s papírovou taškou. Já tedy doufám, že se na ní jako nějak neoběsil, ale nevypadá to, je to dobrý. Takže to bylo ve čtvrtek. V pátek já jsem si sebou do autobusu vzala Ať řekneš cokoliv od Gillian McAllister, tohle je další thriller. A říkala jsem si, super, takže můžu to rozečíst, že ho ráno v autobuse a tak. Jenomže problém. A mně se vlastně v pátek ráno, těsně než jsem odcházela do práce, tak se mi něco maličko prostě ulomilo na notebooku a ten notebook momentálně nemůžu úplně běžně používat, je to vlastně u displeje a nemůžu ten notebook teď zaklapnout. Takže já jsem to samozřejmě chtěla hned vyřešit, protože ten notebook prostě používám denně a je pro mě velice důležitý, je tam jako hodně věcí a tak podobně, takže bych o něj nerada přišla. Samozřejmě tohle je čistě jenom jakoby vnější záležitost, že jo, jako software a paměť a všechny tyhle věci jsou v pořádku, ale i tak prostě mě znervózňuje, že s tím notebookem něco prostě v pořádku není. Takže jsem vlastně ráno ho vzala sebou do práce a začala jsem už teda ráno v autobuse hned hledat nějaký servisy, co máme poblíž, jaký mají hodnocení a prostě snažila jsem se jakoby přijít na to, kam ho po práci teda budu moc vzít, abych to mohla vyřešit pokud možno okamžitě. No, tím pádem jsem celou cestu do práce nečetla, protože i když už jsem potom tohle z toho hledání jako dokončila a prostě už jsem jako měla všechny informace, co jsem tu chvíli chtěla mít, tak jsem vůbec neměla náladu na to rozečítat novou knížku a snažit se ponořit do nějakého příběhu, protože jsem prostě plnou hlavu měla toho notebooku a jestli to vyjde a jestli to bude spravený. Ještě tím, že to byl pátek, že jo, tak prostě jsem si říkala, jako, to je jako pěkně blbý, protože prostě jako málo kde takhle v pátek odpoledne budou vůbec ochotný nebo schopný mi takhle jako pomoct. Takže jsem vůbec nečetla. Při obědě někdy se mi povede číst, ale tím, že chodím jíst do společné jídelny a chodí tam jíst i další lidi, Elvíro, chodí tam jíst i další lidi vlastně z kanceláře a tak, tak velice často sice si vezmu tu knížku sebou, ale když sedím přímo u stolu s těma dalšíma lidma, tak prostě je mi blbý si tu knížku otevřít, takže spíš se s nimi jako bavím. Někdy se mi číst povede, nicméně v pátek se mi to nepovedlo. Takže ani během oběda jsem nečetla a potom vlastně na zpáteční cestu si pro mě přijel přítel, takže jsem nejela autobusem, ale autem, takže jsem zase nečetla. A jeli jsme vlastně potom na velký nákup. Kvůli věcem, který jsem se dozvěděla po telefonu z různých servisů, tak jsme nakonec ten notebook vlastně nevezli v pátek nikam do servisu, protože přesně jak jsem si myslela, oni by ho prostě v ten pátek jenom někam položili na polici, dva dny by tam ležel a v pondělí teprve by se k tomu někdo dostal a začal ho to řešit. A protože ten notebook jinak normálně funguje a když ho nezaklapávám, tak jako mu nijak neubližuju, tak vlastně jsem se rozhodla, že teda v pátek ho nikam nepovezem a já ho budu ještě o víkendu používat, aspoň si zazálohuju prostě věci, protože jasně, sice by neměli se softwarem a tak nic dělat, ale
pro jistotu prostě si to zazálohuju, mám externí paměť, můžu si to stáhnout všechno, takže prostě si to postahuju, protože představa, že se s tím notebookem něco stane a přijdu ještě i o ty data, co tam jsou, tak to není dobrá představa. Takže prostě ho nakonec mám zase zpátky doma, ale jeli jsme v pátek ještě nakupovat na velký nákup, takže to jsme se nějak zdrželi. A prostě začala jsem číst až někdy v pátek jako fakt večer, jakože třeba po 8. A já v týdnu jsem obvykle zvykla třeba v 9:30 jít už jako spát, protože jsem prostě unavená, protože vstávám v 5 ráno a moje tělo prostě vyžaduje 8 hodin spánku, bez toho to jako fakt úplně nejde. Takže jako přežila bych i na míň, ale prostě pokud chci mít nějaký komfortní život a fungování přes den, tak prostě těch 8 hodin je pro mě fakt ideál. Takže jsem prostě už tak nějak, když jsem šla číst, tak už jsem prostě byla taková jakože docela vláčná a unavená. A protože ta knížka začala tím způsobem, jakým začala, že mě jako úplně nechytla hned od první stránky, tak jsem přečetla v pátek asi, 34 stránek a řekla jsem, že mi to stačí, že jdu spát. Prostě jako stačilo. No, a dneska je sobota a je pozdě večer, že jo, je 9:30. Člověk by si myslel, že mám za sobotu knížku přečtenou. Jenomže dneska má můj drahý, milovaný přítel narozeniny. Takže dneska vlastně my jsme měli plány prakticky jako na většinu dne. Takže hned ráno jsme vstali, vypravili jsme se, vypadli jsme z bytu a až do nějakých 5 hodin odpoledne, nebo v kolik jsme se sakra vrátili domů, jsme byli prostě venku ve světě, dělali jsme věci a tak. A jasně, potom už jsme jako byli zpátky a mohla bych v podstatě okamžitě jako zasednout ke knížce a začít číst. Ale vzhledem k tomu, jak ta knížka začala a to, že mě prostě fakt jako nějak extra nezaujala, tak já jsem prostě radši si sedla do kuchyně a koukala jsem na nějaký YouTube a pak jsem vlastně ještě pekla, že jo, ne dort, ale buchtu k narozeninám. Takže tak co je to dobrý? Prý je to dobrý. Takže jsem potom stejně jako bych nečetla, že jo, protože jsem se věnovala buchtě. Potom přítel dělal domácí těstoviny poprvé, protože dostal k narozeninám stroj na těstoviny, takže jsem mu dělala ještě společnost vlastně i přitom v kuchyni a prostě tak nějak jako jsem si vždycky našla prostě důvod, proč k té knížce jako nejít, což není úplně dobrý znamení, že jo. Takže prostě teď je 9:30 večer, teď už je teda skoro 3/4, než jsem se tady vykecala. A já pořád od včerejška jsem na straně 34. A upřímně, jako já fakt nemám chuť pokračovat. Jako dám jí ještě šanci. Třeba aspoň na 70. stranu, takže nějakou třeba půl hoďku tomu ještě dám. A pokud mě nezaujme, tak prostě ta knížka půjde, protože jako ona tahle nemá úplně to nejvyšší hodnocení, jako nemá špatný, ale nemá úplně to nejvyšší a ten styl mi zatím fakt jako nesednul. Tahle ta knížka, ať řekneš cokoliv, je o ženě, která jde se svojí kamarádkou někam prostě do baru, kde se jako i tancuje a tak a užívají si tam prostě zábavu a nějaký týpek jim tam koupí nějaký drinky, snaží se s nima zapříst hovor, ta kamarádka ho pošle do háje, že prostě se s ním bavit nechtěj a potom, když jsou na tanečním parketu, tak on vlastně obtěžuje tu naší hlavní hrdinku, prostě přimáčkne se tam k ní, drží za boky a prostě ona jako nechce s ním tancovat, nechce se s ním nějak takhle jako zbližovat, ale on prostě, že jo, má tu tendenci se k ní pořád nějak jako cpát. No a potom ještě vlastně, když odcházejí, tak on ji nějak snad chytne jako za ruku. I když ne za ruku, ona tam říká, že ji chytnul za prst. A jako to úplně nevím, jak si mám představit, ale dobře, chytnul jí za prst.
A nakonec teda ona se mu jako vyškubne, nebo prostě on ji pustí a ona odejde. Kus od baru se rozloučí s kamarádkou a ona jde potom zpátky domů nebo na metro nebo kam jde sama. A za sebou po chvíli slyší kroky. Takže to vezme nějakýma jako postranníma uličkama, aby si ověřila, že ten člověk fakt jde pořád za ní, ten člověk fakt jde pořád za ní, ona z toho začne být prostě nervózní a zrovna když vylejzá na nějaký schody někam jako na most nebo na schod nebo něco takového, tak jakoby slyší a cítí, že ten člověk už je přímo prostě za ní. A začne si představovat, jak po ní chňapne, jak jí něco udělá, že jo. Takže ona se otočí a toho člověka strčí ze schodů. A ten člověk dopadne dolů a nedýchá. Nebo teda on dopadne dolů, ona tam nějakou dobu stojí, čumí, pak teda se přijde na něj podívat dolů, pak zjistí, že on má jako ksicht v louži, takže ho teda otočí, zavolá teda na jako záchrannou službu, že jo, a tam jí instruují, co má dělat. A prostě jako on v tu chvíli teda nedýchá, takže ona ho tam začne nějak zachraňovat. No prostě jako docela blbá situace, že jo. A potom, co teda mu takhle poskytne nějakou první pomoc a už slyší, že se jako blíží záchranka, tak ona odsud odejde, zdrhne. A v té chvíli, kdy já jsem byla, tak prostě přemýšlela, co řekne jako doma asi příteli, manželi, nevím, nějakýmu chlapovi. Co mu řekne, protože mu úplně jako nechce říct, hele, možná jsem dneska zabila člověka, protože to je takový jako divný, ale zároveň ona není dobrá lhářka, takže prostě nechce nějak jako to na něj hrát nebo tak. Jako celá situace je prostě divná. A jako jo, tohle by mohlo být zajímavý, mohl by to být dobrý jako psychologický thriller, že jo, pokud by tam bylo dobře rozepsaný to její smýšlení o tom, jaký důvody jí k tomu vedou, jak prostě jí to zevnitř nějak rozkládá, protože prostě se cítí vina a tak. Jako mohlo by to být zajímavý. Ale zatím to zajímavý nebylo. A upřímně, jako já jsem si jednu chvíli říkala, jestli to nepsal nějaký chlap. Ale je to jako Gillian McAllister, tak snad to je ženská, ne? Nebo já si možná vyhledám, jestli to není pseudonym nějakého chlapa. Protože jako jedna věc, která je tam velice často opakovaná, byla vlastně, že ona je furt z něčeho nervózní, furt prostě má nějaký problém. Cože? Přítel mi prý vyhledá, jestli je to chlap. Takže ona furt má prostě nějaký problém, furt je z toho. Je to ženská, tak píše jak úchylný chlap. Furt má nějaký prostě problém, je z něčeho nervózní, prostě má nějakou úzkost z něčeho, prostě jako jo, OK. Ale ta spisovatelka se neustále jenom soustředí na to, aby vám popsala, že ta ženská je z něčeho nervózní a tak, tak vám pořád říká, že se strašně potí. Strašně se potím, teď se strašně potím. Jenom stojím na schodech, dívám se na toho člověka, kterého jsem schodila ze schodu a strašně se potím. Blížím se k němu a potím se ještě víc. Prostě, ale jako fakt pořád. Já jsem přečetla 30 stránek, ale to zmínila aspoň 50krát. Prostě, ahoj Wolfie. Prostě, to bylo jako fakt hodně. Ale to není to, proč jsem si myslela, že to napsal chlap. To, proč jsem si myslela, že to napsal chlap, je, že ona vlastně s tou kamarádkou je teda někde na té diskotéce nebo baru, nebo co to jako je. A tenhle ten týpek, který už sama od sebe říkala, že se jí jako fyzicky nelíbí, že jí nepřitahuje, že se s ním nechce bavit, že prostě chce, aby jim dal pokoj, tak tenhle ten týpek jí jako na tom tanečním parketu zezadu chytne, přimáčkne se na ní, ona cítí jeho erekci. A teď prostě tam začne popisovat, jak jako jo, ona tohle to samozřejmě nechce, ale zároveň cítí takový jako pnutí a tu erekci a a prostě jako, že jako se jí to svým způsobem líbí, což je prostě blbost a proto mě jako fakt mě napadlo, že to jako psal chlap a že by si jako rád myslel, že když se proti její vůli přimáčkne k nějaký ženský, tak jí se to jako vnitřně líbí, i když se tváří, že jako to nechce. Ale jako, když to psala ženská,
přijde vám to normální, protože to bylo fakt jako strašně divný. Já to schválně najdu, vzhledem k tomu, že jsem přečetla 34 stránek, tak to nebude moc dlouhý hledání. Tady ho zachraňuje, jasně. Jo, a ona prostě všechno, co jako chce udělat, tak pořád... Někdo mě sleduje, jasně. Tak prostě pořád nad vším váhá, pořád je taková strašně potravná. Takže tady oni se baví. Tady ona čuměla na ty lidi. Protože to taky prostě tam jako spozorovala nějaký pár u toho tanečního parketu a teď prostě je začala popisovat a začala prostě jako úplně, jak oni jako žijou. A ona jako tam už několikrát říkala, že si jako ráda představuje, když vidí nějaký lidi, jak jako žijou a jaký je jejich životní příběh. A mě to nezajímá. Nevadí. Dobrý. Tady začne písnička. Nevím, jestli tohle je... Jo, tohle je ono. Bude to trošku delší kousek, ale... Snažím se být od něho co nejdál. Přesunu se ke stěně, ale vzdaluji se i od Laury. Myslím na ten pár, který jsem viděla před chvílí. Jo, to prostě, který tam sledovala. Na to, jak vypadali šťastní. Kéž by tu teď byl Ruben. Nic by neříkal, ani by to nebylo potřeba. Prostě tak na lidi působí. V jeho společnosti se chovají slušně, jako když se uklidní dítě. Sadík, to je ten týpek, co je tam potravuje, se posune za mě a odřízne mě od Laury. Vidím, jak přimhouřila oči a je má téměř zavřené. Najednou se ten muž tyčí přede mnou. Chci od něho odejít, vyhnout se mu, ale chytí mě, přitáhne zpátky a pevně mě zezadu uchopí za boky. Připomíná to sexuální výjev. Pár vteřin se ani nepohnu. Asi šok, co? Ať je to cokoliv, jsou to dvě vteřiny, během něž cítím jen jeho dlaně. Zezadu na krku jeho dech, ale navíc i erekci. Vnímám ji vzadu na stehně, nedokážu si pomoct, ale představuji si, jak vypadá. Ta představa se mi vloudí do mysli jako nevyžádaná reklama na internetu a trhnu sebou. Přes 7 let jsem necítila penis žádného jiného muže, až doteď. Co by řekl Ruben? Nazval by to naprostým pitomcem, to by řekl. Podobné myšlenky mě uklidňují. Zvolna se od něho posunu, přihouple se usmívám, protože netuším, co jiného bych měla dělat. Šok, že se mě někdo dotýká proti mé vůli, připomíná skok z mola do moře. Pořád ho cítím, žhnoucí, tvrdý dotek. Začnou mi drkotat zuby, nevypravím za sebe ani slovo. Měla bych se ohradit, ale nic neřeknu. Chci být co nejdřív pryč. Jako chápete to? Proč tam prostě píše, jako, cítím jeho erekci, žhavý dotek. Ne, prostě mu ty vole vlep facku. A ona tam pak ještě znova to jako nad tím přemýšlí, protože ona pořád nad vším přemýšlí, pořád do kolečka. A říká tam něco jako, že cítila nějakou jako naplněnost, což teda nevím, čím se naplnila, když se jí jenom dotknul, ale OK. No prostě je to divně psaný a ta postava mě fakt jako rozčiluje už od prvních stránek. Ale uvidíme, jo? A ještě tomu dám šanci. A uvidíme, když se mi to dneska večer nebude líbit, tak to vzdám a případně zítra začnu nějaký jiný thriller, protože tenhle ten prostě jako asi nebude úplně to ono. Jinak jsem teda v práci rozposlouchala audioknížku, která je thriller a obsahuje podcast a to mě zatím baví, ale teď koukám, že mi za chvíli stejně chcípne baterka, takže o tom vám povím zase někdy příště. Tak jo, takže já jdu tomu dát ještě nějakou šanci, ale moc si o toho neslibuju. Dobré odpoledne. Dneska je neděle. Je 3:45. A já jsem teda včera večer ještě dala šanci, ať řekneš cokoliv. Vzhledem k tomu, že ji tady mám teďkon s obálkou, tak je vám asi jasný, jak to dopadlo. Tuhle knížku číst prostě nebudu. Jako mě to fakt absolutně nebavilo ten styl, jakým je to psaný.
ta hlavní postava mě akorát rozčilovala, takže prostě jako ne. Mám pocit, že jsem tomu dala nějakých skoro 80 stránek a ani tak mě to nepřesvědčilo, takže prostě ne, no. Nakonec vlastně to bylo docela zajímavě psaný tím stylem, jakože vždycky byla jedna kapitola, kdy ta paní se přiznala k tomu, co udělala, a přijela policie, oni ji zatkli a rozjelo se nějaké vyšetřování a prostě jsou to tyhle ty věci. A ta druhá, kdy se nepřiznala, vrátila se domů a nikomu teda neřekla o tom, co se stalo a jak jí to prostě jako psychicky likviduje. Což by mohlo být zajímavý. A jako i kvůli tomu je asi takhle dělaná ta obálka, že jo, jako buď zavolat pomoc nebo utéct. A i kvůli tomu teda je tady ta paní, že na jedné straně sedí za stolem a na druhým ne. Jako jo, OK, chápu to, je to zajímavý koncept, ale to, jak je to napsaný, je fakt hrozný. Pořád jsou tam zmiňovaný prostě neustále do kolečka věci, jako že se potí a tak. A jako... Já nevím, jestli ta autorka prostě neví o jiným způsobu, jak popsat, že postava není psychicky v pohodě, takže prostě se bude neustále jenom potit, nebo jako, jak to mám chápat. Každopádně, jako ne, no, tohle se mi prostě nelíbilo. Ten styl, ta postava, všechno prostě špatně pro mě. Ale, jelikož jsem... tomu dala aspoň těch 70 stránek, tak si myslím, že si zasloužím aspoň jedno políčko odškrtnout, a protože jsou tam tak odlišný příběhové linie, vlastně buď ano nebo ne, přiznala se, nepřiznala se, tak jsem si řekla, že si aspoň odškrtnu teda dvě příběhové linie. Takže to aspoň trošičku jako cena útěchy pro mě. A ona je to ve výsledku jednu, protože jinak bych mohla mít dvě příběhové linie i tady v té knížce, kterou jsem rozečetla dneska. Takže teď mám tady rozečtené Manželé z cedrové uličky od Annie Lou Weatherly. A jsem na začátku, jsem na nějaký straně 78. A tohle to zatím je mnohem lepší. Velice zajímavý. Je to vlastně o ženě, která měla nějakou nehodu, to zatím nebylo vysvětlený. Každopádně potom oni se s manželem přestěhovali právě do cedrové uličky a ona od té doby v podstatě nevycházela z domu, nezná žádný sousedy, celý prostě je to takový jako na prd pro ní. Má nějaký asi psychický problémy, nebo nevím. A potom je tam nějaká jako grilovačka všech sousedů. Ona se teda na naléhání toho manžela zúčastní a potom si všimne, že ten manžel tam jako není, takže ho jde hledat, najde ho doma a zaslechne jeho telefonní hovor, kdy říká svojí zjevně milence, že už za chvíli tu ženu opustí, že jenom prostě potřebuje počkat, až ona se víc jako psychicky stabilizuje po té nehodě, protože prostě nechce, aby se zabila, ale že prostě samozřejmě chce být jenom s ní a s jejich miminkem. Takže ona na té grilovačce udělá nějakou scénu. Tu my jsme úplně jako neviděli, jenom prostě jsme slyšeli ten hovor a potom vlastně jak ona vstoupila do místnosti. A potom tam byl střih o 3 měsíce později, kdy teda ten manžel už od ní v podstatě odešel. Nejsou rozvedení, ale prostě on s ní nebydlí, je s tou milenkou. A teďkon se ozval, že s ní chce o něčem mluvit a že teda jako se za ní večer zastaví. Takže ona udělá večeři, prostě nechá si udělat vlasy, oblíkne se krásně, všechno, jako, aby to bylo eňoňuňo, aby ho jako přesvědčila, aby s ní zůstal. A potom on se neukáže, ona má jako problémy s alkoholem, už je to tam několikrát zmiňovaný, a teď, když tam na ní čekala, tak začala jako chlastat, protože prostě se chtěla uklidnit a chtěla prostě být jako v dobrý náladě, že jo, kdyby se ukázala jako se zpožděním a tak. A čím díl čekala, tím víc chlastala. A potom se probudí někdy uprostřed noci, všude je totální tma, jsou vypadlý pojistky, takže ona vůbec neví, jako co se děje, jak se dostala vůbec do svojí postele, nic si nepamatuje. A když se jí povede rozsvítit, tak zjistí, že je celá od krve a potom najde manžela podříznutýho a ubodenýho v koupelně pro hosty. A co se stalo, že jo? Udělala to ona, neudělala to ona, nikdo neví.
Takže ona zavolá policii, je totálně jako v šoku, hysterická, že jo. Takže policie přijede a samozřejmě jí zadrží, zatím teda není zatčená, ale zadrží a vezmou jí prostě na stanici, kde teda po tom prvotním výslechu jí konečně jako zatknou, protože ona prostě neví, co se stalo a sice říká, že ho nejspíš nezabila, ale jako nemůže to úplně přísahat, že jo. Takže je to takový jako ošemetný. No a máme tady potom detektiva, který to teda bude vyšetřovat společně s nějakým detektivem, se kterým on má nějaký osobní problém, který by měl pocházet z první knížky, protože tohle je technicky za to druhá knížka ze série, ale vypadá to, že to zase prostě spojuje jenom příběh toho detektiva, který pro to samotné vyšetřování nebude úplně podstatný, takže si myslím, že to nebude vadit. A pokud se mi to bude hodně líbit, tak se když tak pak můžu vrátit k té první, protože ta u nás taky vyšla. A no, takže sledujeme toho detektiva, který to vyšetřuje, který jí chce věřit, že ho nezabila, protože prostě má intuici, že to bude složitější, než jak to na první pohled vypadá. Takže on se chce do toho prostě pustit a skutečně přijít na to, co se stalo, zatímco ten druhej, se kterým on má problém, to chce prostě uzavřít, protože přece nikdo jiný v domě nebyl, nikdo se tam nevloupal, byla tam jenom ona, která tvrdí, že si nic nepamatuje a ten manžel, který skončil mrtvej, který ji chtěl zrovna opustit a měl sebou rozhodový papíry. Takže jako co se asi mohlo stát, že jo? Takže to tam zatím se děje a potom jsou tam průstřihy na kapitoly o nějaký Kiki a tam teda zatím jako vůbec nechápu ten význam, ale v té první kapitole vlastně ona byla 9 letá a její matka jí obvinila, že ukradla nějaký bonbony někde v trafice nebo co a jako trestala jí a říkala jí, že je prostě hříšná holka, že její hříšná matka jí opustila přesně kvůli tomuhle z tomu, že jí prostě nechtěla a ona, že se teď musí kát a bla, bla, bla. A potom se ukáže, že ona vlastně ty bonbony neukradla, že to ukradl ten její asi teda nevlastní bratr, nebo možná další adoptovaný dítě, nebo možná jediný pravý dítě, nevím. To tam zatím nebylo vysvětlený. Se kterým ona má jako velice blízký vztah, protože ty rodiče jsou na ně na oba docela jako zlý a hnusný a velice přísný. Takže to bylo v první kapitole a potom je druhá kapitola, kdy už je o něco starší a vypadá to, že má možná nějaký jako trošku, nevím, jako ono to tam nebylo vyloženě řečený, ale působí to, že má velice nevhodný vztahy se svým nevlastním bratrem. Asi takhle. Ale zatím jako vůbec nevím, kdo je Kiki, jak do toho celého případu těch manželů zapadá a tak. Takže uvidíme, jo? To bude snad brzo vysvětlený, protože jako to mi tam vůbec nedává smysl. Ne, že by to nebylo zajímavý, jenom prostě nevím, co to tam dělá. Takže to se snad brzo vysvětlí. Já teďkon budu pokračovat ve čtení, protože mi to baví. Teďkon jsme vlastně měli oběd, já jsem ještě nějakou dobu seděla u notebooku, zálohovala jsem a tak, takže teď se konečně k tomu můžu vrátit a hezky pokračovat ve čtení. Tak uvidíme, co na to řeknu, ale minimálně to vypadá mnohem líp, než ať řekneš cokoliv. Dobré odpoledne. Já mám takový pocit, že jsem možná maličko zapomněla udělat update. Maličko, jenom asi 2 dny. Protože já vlastně vím, že jsem vám v neděli natáčela update ohledně manželů z Cedrové uličky. A mám pocit, že to byl ale ten jako první, když jsem vám jenom říkala, o čem to je a tak. A dočítala jsem to v neděli docela pozdě jako večer, nebo na mě pozdě večer. A jsem si docela jistá, že jsem to jako potom už nenatáčela, protože v pondělí jsem řešila jiné věci a dneska je úterý. A no. Protože včera jsem řešila ten noťas, že jo, rozbitej, takže ten je chudák teď v opravě a uvidíme, jak to s ním dopadne. Snad dobře a snad to bude rychle. Ale tím, že jsem právě vlastně
většinu odpoledne zabila, že jsem cestovala po práci vlastně do té opravny a tam jsem nějakou dobu pobyla a pak jsem cestovala zpátky a pak jsem byla jako úplně mrtvá. Tak si myslím, že jsem asi jako zapomněla, že bych vám měla taky něco říct o manželice druhé odlečky, protože jsem to dočetla za neděli celý. A což jako je docela fajn, vzhledem k tomu, že to má nějakých 360 stránek. A teď ale vůbec nevím, co jsem vám o té knižce říkala, takže si to vezmeme znova od začátku. Takže žena, která vlastně se má možná rozvádět se svým manželem, prostě on s ní teďko nežije a ona čeká na to, až on přijde si s ní o něčem teda promluvit, navaří mu speciální večeři, on nepřijde včas, ona se opije, probudí se uprostřed noci a zjistí, že je celá od krve, manžel je mrtvej a ona teď neví, jestli ho jako zabila, nebo kdo ho zabil, nebo co se stalo. A samozřejmě teda zavolá policii. Policie přijde a začne to řešit a ona je samozřejmě hlavní podezřelá, protože prostě v tom domě byli sami dva a ona měla velice dobrý motiv ho zabít, protože jí dlouhodobě podváděl a teď jí chtěl opustit kvůli té ženě, se kterou jí podváděl, takže to bylo prostě celý jako úplně špatně, že jo. A navíc ona vlastně byla velice psychicky nestabilní, protože měla určitou nehodu, kterou vám potom později vlastně vysvětlí, o co šlo, která ji nějakým způsobem poznamenala a ona od té doby teda brala všelijaký léky, plus do toho začala chlastat, protože prostě se s tím nedokázala nějak vyrovnat, takže ten chlast jí měl nějak jako pomáhat. No a proto jsme se potom dostali do té situace, kdy on teda jí chtěl vlastně oznámit, že ji opouští a ona jako poslední prostě snahu ho chtěla nalákat na tu večeři, že jo, na to, že bude celá krásně upravená a pak se zase ožrala. No, takže se rozjíždí vyšetřování a my to vlastně pozorujeme z jejího úhlu pohledu plus ze strany té policie, kde máme takovýho poměrně docela sympatického vyšetřovatele. A je fakt, že ten vyšetřovatel, protože tohle je vlastně druhý díl ze série, tak ten vyšetřovatel si řeší nějaké jako vnitřní věci ohledně něčeho, co se pravděpodobně stalo v první knížce, nebo jestli už to řeší od té první knížky. Každopádně to tam občas bylo trošku navíc takový jako otravný, protože jemu pravděpodobně asi docela nedávno zemřela manželka a on prostě se s tím jako pořád ještě vyrovnává. Takže potom pokaždý, když viděl něco jako co by mu jakýmkoliv způsobem prostě připomnělo nějaké jako manželství nebo nějaký prostě partnerský soužití nebo cokoliv takového, tak prostě vždycky, má Rachel, tohle mi připomnělo Rachel. A jako fakt to omílal hodně, hodně, hodně často, což zase chápu, že pokud prostě ta autorka se prostě rozhodla, že jako hlavní nějaká, že hlavní nějaká jako charakteristika tohohle z toho člověka bude, že se vyrovnává se smrtí svojí manželky, tak to chtěla jako připomínat, ale pak už to fakt bylo jako hodně otravný a prostě v úplně náhodných chvílích, kdy jako to ani nebylo nějakým způsobem prostě nezbytný, aby to tam bylo. Takže to mě maličko štvalo, plus teda to, že ta hlavní hrdinka byla taková jako strašná, že jo, taková pápěrka, prostě chudinka a to. Ale to mělo svůj důvod a vy se ten důvod dozvíte, takže to nakonec jako dávalo smysl, jenom prostě se mi s ní těžko soucítilo, protože to byla taková jako och, zachraňte mě někdo. No, jinak co se toho případu týče a celého toho řešení, tak jako to bylo rozhodně zajímavé. To rozřešení bylo OK, nic jako extra to. Dokonce jsem to tentokrát i odhalila, což úplně já se o to většinou ani nesnažím, protože jsem radši, když mi to prostě ten autor řekne tak, jak to zamýšlel. Ale tentokrát to už tak nějak v půlce bylo docela jako, že už člověk tak nějak asi věděl. Ale i tak mě ten zbytek bavil, samozřejmě jako pořád to bylo zajímavý, chtěla jsem vědět, jak se to celý rozuzlí. A jako jo, jako dobrá knížka, fajn. Nic zase extra objevného, ale myslím si, že ten první díl se po něm porozhlídnu a pořídím si ho, protože
Tohle to jako se četlo rozhodně dobře a pokud tahle autorka takhle pěkně píše, tak proč by ne, že jo? Rozhodně tam bylo dobrý, třeba když vlastně ten náš policajt, který byl strašně jako hodnej, že jo, a měl tu intuici, že tahle, ta žena to neudělala a chtěl prostě jako jí hlavně pomoct, protože v tu chvíli teda ona je taky oběť. Tak tam měl vlastně dalšího policajta, který byl ten jako strašně zlej, že jo, a který si prostě honí ego a snaží se jenom rychle vyřešit ten případ, aniž by ho zajímalo, jako co se ve skutečnosti stalo. Tak tam kolikrát byly docela jako zajímavé situace, kdy oni třeba jí vyslýchali a ten náš hlavní, ten hodnej, se prostě snažil na to jít jako nějak něžně, že jo, aby ještě víc prostě nezlikvidovali tu trochu jako sebeovládání, co ona v tu chvíli měla a nějaký prostě jako snaha, jak prostě se udržet pohromadě. A ten druhý prostě furt do ní šel a furt prostě se snažil to. Tak to bylo jako dobře napsaný, že fakt mě ten druhý jako hodně rozčiloval a úplně bych mu jednu flákla, kdybych mohla. A to jako zase oceňuju, že to dokáže takhle ta autorka napsat, aby to prostě fakt působilo tak, že by vás to třeba zvedlo ze židle v některých chvílích. Takže jako to bylo fajn. Co se týče Binga, jinak teda, myslím si, že to dostalo 4 hvězdičky z 5. A co se... Vždycky opřu ten loket o to křeslo a pak prostě mi ten loket jako sjede ze strany a pak máte takový ty hezký záběry, kdy prostě mi to najednou zmizí pod rukou. Co se týče Binga, tak... víte co, já to teď mám odškrtaný všechno najednou a teď se musím uvědomit, co jsem si odškrtávala za tuhle tu knížku. Myslím si, že určitě tady bylo postava popsaná jako psychopat, protože to tam fakt jako několikrát zdůrazňovali, že ten, o kom se baví, je psychopat, že to musel udělat psychopat, že to prostě byl psychopat. Problémy ve vztahu, vzhledem k tomu, že to vlastně celý, jako celý ten motiv je v tom, že on jí prostě podváděl a chtěl jí opustit a potom umřel. Takže to si myslím, že je docela... A ono to tam potom mělo i další jako roli, nebylo to jenom o tom motivu, ale prostě další součásti toho příběhu se kolem toho točily. A myslím si, že jsem si tady odškrtla nedůvěryhodného vypravěče. Protože tím, že ona je na těch práškách a chlastá a tak, tak ona potom tam má některé chvíle jako výpadky, které se ukážou jako docela důležitý. Takže myslím si, že to je takhle všechno, protože tohle to už rozhodně bylo dřív. A Dům na samotě tady taky nebyl, nadpřirozeno a tohle to určitě ne. Více příběhových linií jsem si odškrtla už předtím. A jo, to je myslím všechno takhle. Takže kdyby vás to jako zajímalo, tak momentálně teda v mobilu vypadá to Bingo takhle. A já mám vlastně rozposlouchanou audioknížku, která je taky thriller. A jde mi to teda tenhle týden poměrně pomalu, takže teď mi zbývá pořád ještě 5 hodin a 3 čtvrtě. Ale to je rychlostí 1 a já to poslouchám na 1,5, takže myslím si, že jsem spíš na 4 hodinách teďkon. Což se dá za jeden den stihnout. Nevím, jestli zrovna za den, jako je středa, protože ve středu se u nás v práci dějí určitý věci, při kterých se nedá poslouchat. Takže to ještě teda uvidím. Ale snad bych to mohla teoreticky stihnout. No a jinak jsem rozečetla Nechtěné od Emily Gunnisové. A tohle to, jako teoreticky možná by to mohl být taky thriller. Jako ono, to se dá prakticky každá druhá knížka označit za thriller, pokud vážně budete chtít. Já si to ještě budu muset dohledat na Goodreads, jestli tam o tom někdo mluví jako o thrilleru, abych si to třeba mohla uznat. Ale tohle to vlastně jsou zase dvě příběhové linie. V jedné máme v moderní době novinářku, která má docela jako těžký život, protože jako novinářka je úplně na dně celý tý společnosti, takže ona vlastně dělá takový ty úkoly, který nikdo nechce, píše ty články, který nikdo nechce a tak podobně.
A samozřejmě se snaží z toho vyhrabat. A to nejenom kvůli tomu, aby měla lepší kariéru, ale zároveň protože potřebuje vydělávat víc, protože má dceru a s jejím otcem spolu absolutně nevycházejí, takže ačkoliv on by jí měl mít na starosti, tak velice často říká, že se o ní nemůže starat, protože si hledá práci a tak podobně. Takže potom hlídá stará babička, která teda na to nemá už úplně síly a je to celý prostě strašně komplikovaný. A prostě její život není jednoduchý. A teďkon babička v dědečkových věcech našla nějaký dopis od dívky, která píše o domově svaté Markéty pro svobodné matky nebo něco takového, kam ještě do 70. let odvážely vlastně dívky, které otěhotněly nešťastnou náhodou, aby tam byly vlastně skrytý, aby tam pracovali až do porodu a potom teda ty děti šly vždycky k adopci a ty dívky se pak třeba mohly vrátit domů. No a tohle to právě píše jedna z těchto těch dívek, která tam byla poslaná proti svojí vůli a přišla o to, nebo vzali jí to dítě po porodu proti její vůli a celkově prostě ona vlastně píše ty dopisy svému otci toho dítěte, svému příteli, o kterým si myslela, že jako se strašně milujou a ona mu píše prostě čím dál jako zoufalejší dopisy o těch hrozných věcech, co se jí tam dějou, jak se k ním ty jeptišky chovají a jak je to prostě celý příšerný. Což samozřejmě tu novinářku mladou zaujme. Takže se začne trošičku jako pídit po informacích o tomhle tom domovu pro svobodné matky. To, že ty dopisy měl její děda, nemusí nutně nic znamenat, protože on pracoval vlastně jako v bazaru prostě se starožitnostma a tak podobně a babička právě říkala, že velice často našel nějaký takhle věci v různých stolech, v zásuvkách a tak. Takže to, že to má, může být prostě jenom jako důsledek tohohle z toho. No a potom samozřejmě sledujeme teda příběh té dívky z těch dopisů, takže přímo to, co se jí děje, jak se jí to děje a jak ty dopisy vlastně píše. Díky tomu si ty dopisy i jakoby přečteme. No a potom je tam ještě jedna příběhová linie, což je vlastně sestra jedné z dívek, co v tomhle tom domově byly. A ona je teď velice, velice slavná, takže ta naše novinářka přišla na to spojení a snaží se s ní jako domluvit, ale tím, že je velice, velice slavná, tak prostě je k ní přístup velice, velice omezený, takže to není úplně jednoduchý a celý to její vlastně spojení s tímhle s tím domovem je dost komplikovaný, takže se tam celý ten příběh tak jako odvíjí postupně. Zatím je to poměrně zajímavý a koukám, že no, nejsem ještě v půlce. Jsem tak ve třetině možná. A jsem na straně 118 za vlastně dvě jízdy autobusem. No, jako jízdu tam, jízdu zpátky, že jo, samozřejmě. A má to necelých 300 stránek, takže když se budu snažit, tak to zítra můžu mít třeba dočtený. Ale to se teda ještě podívám, jak to je teda kategorizovaný, jestli bych si to mohla odškrtnout jako thriller nebo spíš ne. To si nejsem úplně jistá, protože jako já bych tomu na první pohled thriller neřekla, ale tím, jak to čtu a ten příběh, jaký se tam odehrává, tak je takový lehce thrillerovatý možná. Pardon. Míno, co děláš? Tak je hodná holčička. A to jenom náš kocour má speciální granule a všichni ostatní kocouři mu do těch speciálních granulí lezou. Takže mu je teď dáváme spíš než na zem k ostatním mističkám, tak mu tu misku dáváme nahoru na kuchyňský ostrůvek, protože tam on nejčastěji leží, takže to má tak jako u sebe. No a ostatní kocouři samozřejmě přišli na to, že tam ty granule jsou, takže teď zrovna třeba Mína, která absolutně nesnáší kamkoliv skákat, vylejzat cokoliv, tak si přes židli stůl a potom teda na ten ostrůvek jako vylezla, vyskákala a jala se jako žrát granule, který vůbec nepatří. A víte co? Ono by to jako tolik nevadilo, ale
Za prvý, ty granule jsou dražší a nejsou pro ostatní kočky vhodný, protože jsou speciální jakoby na ty zdravotní problémy, co ten kocour má, ale ty, co jim dáváme obvykle, tak jsou zase pro kastrovaný kočky. A třeba Mína, která dřív žila na těch samých s Wolfíkem, tak byla strašně tlustá a na těch prokastrovaných docela jako slušně zhubla, protože prostě jsou dělaný právě na to, aby ty kastrované kočky, které jsou línější a prostě mají spoustu jako různých dalších vedlejších účinků, tak aby prostě netloustly zbytečně. Takže jako je mnohem lepší, když ty ostatní kočky žerou to, co mají, protože za prvý ty jedny jsou dražší a za druhý prostě je to i pro ně zdravotně a celkově prostě lepší. A další věc je, že někdo, pravděpodobně to bude nejčastější asi Dino, ale to si nejsem úplně 100% jistý, po těch nových zvrací. Wolfík to není, to víme, ale pravděpodobně to bude Dino už, protože toho jsme u toho jednou viděli, ale prostě teďkon fakt jako aspoň obden nacházíme někde nějakou takhle hromádku. A je vidět, že jsou to tyhle granule, protože každý ty granule vypadají jinak, takže poznáme, který to jsou. Takže někomu prostě tyhle granule zjevně nesedějí a stejně to furt ty kočky žerou. Takže se snažíme vždycky od toho odradit. To je jenom taková storka s radostí s kočičkama. No, já jenom čekám, kdy se vrátím domů a zjistím, že Rumba nějakou takovou hromádku rozjezdila. Zatím jsme měli štěstí. Moment, kde mám nějaký kus dřeva? Zatím jsme měli štěstí, že obvykle zjevně ta hromádka vznikla až po tom, co Rumba odjezdí to, co potřebuje odjezdit. Takže zatím se nám to nepovedlo úplně jako takhle moc špatně, ale je to jenom otázka času, protože prostě ty kočky fakt poslední dobou je to nějaký prozřele častý, no. Ale jako nemyslím si, že by to bylo čímkoliv jiným, že prostě fakt jenom mu nesednou ty granule, který prostě nemáš rád. Ale vysvětli to ty kočce pitomej, že jo? No, takže tak. A jinak teda ta audioknížka, kterou poslouchám, se jmenuje... Já si budu muset zapnout skript. Beneath Devil's Bridge od Laurette Ann White. A tohle je teda taky thriller. Je to podcastový thriller. A je to vlastně o tom, že před 25 lety někdo znásilnil a zavraždil a utopil a hodil do řeky a dívku z malého městečka. A tehdy to vyšetřovala policie, našla vraha, vrah skončil ve vězení. A teďkon se k tomu, už ani nevím proč, tomu začala věnovat právě žena, která má svůj vlastní True Crime podcast a shodou, nebo jako v podstatě naprosto nečekaně získala přístup k tomu muži, který za to byl odsouzený a on prohlásil, že to neudělal. Takže ona teďkon vlastně rozjíždí svoje vlastní vyšetřování, aby zjistila, co se tehdy stalo před nějakýma 25 lety a kdo teda za tu vraždu byl zodpovědný. Což je fajn, je tam vlastně příběh téhle slečny plus té policistky, která to původně vlastně vyšetřovala, takže tam v té době už bydlela, takže tam jsou vlastně pohledy z té minulosti i z té současnosti, jak teď ten podcast poslouchají a co to vlastně dělá s tím malým městečkem a zároveň, jak se to vyšetřovalo původně a kde třeba mohli udělat nějakou chybu. Takže... Je to jako zatím zajímavý. Je teda fakt, že maličko se v tom ztrácím tím, jak se tam mění ty časové roviny, protože to není úplně vždycky jasně řečený a třeba mi chvilku trvá, než se chytnu, jo, teď jsme zase zpátky v minulosti, aha, jasně. Takže je to takový jako maličko na tu audioknížku bych asi potřeboval se víc soustředit, než se běžně na audioknížky soustředím. Asi by bylo lepší to číst normálně papírově, ale to bohužel nejde, protože nemám papírovou a nemyslím si, že mám jinou podcastovou v papíře, takže prostě tohle z toho bude muset fungovat. Teď jenom přemýšlím, pokud by tohle teda byl thriller, což si pořád nejsem jistá, tak jak,
co by mi to pomohlo odškrtnout vůbec? Mám vůbec něco, co by mi to pomohlo odškrtnout? Má vůbec smysl zjišťovat, jestli je to thriller? Tak se podíváme, jo, co mi tady chybí. Scéna u večeře, to si nemyslím. Hlavní postava je úplně pitomá. Zatím úplně ne. Děsivé děti tady asi taky nebudou. V přírodě se to neodehrává. Uvidíme, jestli tam bude nějaká chyba v příběhu. Uvidíme, jestli tam bude nějaká neschopná policie. A na malý městě se to taky neodehrává. Na malý městě se odehrává ta podcastová. Takže nevím, no, asi to nemá smysl řešit, protože to nevypadá, že by mi to s něčím pomohlo. Leda, až bych se... Co to krucie? Pořádnej. My máme tarantuly za oknem. Já vám ji nebudu ukazovat, protože mě samotný jako nedělá dobře tady sedět teď, když vím, že tam furt... To je humusák, můžeme ho zabít. Že jo, viď? Protože ho tam nechci. Já to nevidím. Já ho tam nechci, ten nás zabije. On se prokouše skrz to sklo. Fuj, ale ten je fakt... Ježiš, ten má strašně velkou prdel. Já jsem si do toho do té doby nevšimla, děkuju. A tak ten tam včera nemohl být, protože tady sedím každý den, že jo? Tam bude jeden na té zdi, že jo? Aha, skvělý. Fakt nemám ráda pavouky. Pušneme tam nějakýho kocoura na něj. To ty jenom přitáhne od postele. Tak to ne. Míno, vidíš, že tady nemám místo teďkon na tebe? Mína chtěla na klín a já mám na klíně ty knížky, o kterých jsem vám doteďka povídala, že jo? Takže se tam úplně jako nevejde. No nic, prostě poslouchám audioknížku. Audioknížka bude snad zítra doposlouchaná. Čtu nechtěné, dočetla jsem manžela z cedrové a uvidíme, kam, čím, jak se prokoušu, kam se dostanu a co pro vás zítra budu mít za update, protože zítra budeme tenhle ten blog ukončovat a uvidíme, jestli budu schopná ho zeditovat, protože zatím jako ne, zatím ten notebook nemám. Ale vypadá to, že by mohl možná při troši štěstí zítra být připravený, takže bych tam pro něj rovnou dojela a měla bych ho připravený a mohla bych na něm večer hned to video udělat, ale uvidíme, jo? Ježiš, ten je fakt hnusnej. Ach. To je skvělý. Možná proto letos nemáme tolik much kolem oken. Ježíš, fuj, on se furt hejbe. No nic, takže končíme, protože já se musím zvednout, musím sem pustit přítele, aby ho zavraždil biolitem nebo čímkoliv. Ideálně, tyjo, na něj hodíme nějaký flamethrower nebo něco. Zapal ten biolit, až to budeš stříkat. To riskovat nebudu. Tak jo, takže s váma se uvidím, až zase někam pokročím a já zdrhám. Dobrý večer. Dneska je čtvrtek. Je 9:30 a tenhle vlog měl skončit už včera. Ale včera já jsem měla takový jako velice náročný den a úplně mi nevyšlo ještě prostě jako energie na to, abych tady něco natáčela a povídala vám. A navíc jsem byla těsně před dokončením dvou knížek, takže jsem si řekla, že si to prostě o ten den jako protáhnu. Dočtu, doposlouchám a aspoň vám tady ještě něco povím, než to zase utneme na další týden. Takže, včera, jenom jako kdyby vás to zajímalo, jsem vlastně skončila v práci a jela jsem domů autobusem a cestou v tom autobuse už jako směrem teda do Letňan mi zavolal ten pán ze servisu, že mám notebook připravený, takže se pro něj můžu zastavit. Což samozřejmě jsem teda ho chtěla mít jako co nejdřív, že jo? Takže jsem říkala, OK, tak já si najdu nějaký jako způsob, jak se z té zastávky, kde zrovna jsem, dostanu k vám, protože jsem měla jakoby trasu z pondělka, že jo, kdy jsem šla přímo z práce, přímo k němu, ale s tím jsem tentokrát nepočítala, takže jsem musela jako trošku zaimprovizovat, což díky bohu za aplikace, za to, že prostě si to člověk najde. Každopádně jsem teda to vlastně úplně otočila, jela jsem na druhou stranu a někam, on má tu provozovnu v Bráníku. Takže tam, což je hodina cesty od mojí práce,
A autobusem, metrem a pak zase autobusem. A pak ještě teda procházka do příšerného kopce. Každopádně pán měl zrovna rozdělaný nějaký počítač. Elvíro! Mám po tobě něco hodit, nebo jako co bude? Dino, jdi to vysvětlit. Takže pán měl zrovna něco rozdělanýho, takže jsem nakonec tam čekala vlastně skoro hodinu, než dodělal, protože on skládal někomu počítač. A pak tam měl nějaký komplikace s kabelama a tak, takže prostě to trvalo. Takže to prostě nakonec bylo mnohem delší, než jsem jako očekávala. Jenom sleduju, co tady ty kočky zase dělají. Protože mám úplně chuť jako po nich něco hodit. Ať se jako rozejdou. Já jsem to nehodila jako vážně po nich. Oni seděli od sebe, já jsem to hodila mezi ně. Takže se lekli oba současně. Je to všechno fér. No, každopádně pán teda měl ještě něco jako rozdělanýho, takže jsem tam nakonec strávila celkem hodinu, než jsem došla na autobus a mohla jsem jet zpátky domů. Což byla další hodina, takže jsem vlastně po tom, co už jsem byla jako na půl cesty směrem k domovu, další 3 hodiny strávila tímhle s tím. Takže jsem se domů dostala někdy v 7 hodin večer. A jediné, co mě v tu chvíli zachraňovalo, bylo, že přítel měl už vlastně připravenou večeři, jenom na mě čekal, takže jsem vlastně přišla domů. Strašně jsem potřebovala na záchod, protože vlastně, že jo, jsem byla celou dobu někde jako na cestě. Strašně mě bolela hlava, byla jsem úplně unavená, bolely mě záda, protože jsem táhla potom, že jo, ten notebook, plus tím, že jsem nepočítala, že budu mít notebook v batohu, tak jsem si tam dala láhev vína, co jsem si vezla z práce, protože jsem tam prostě měla láhev vína. Takže to se tak jako hezky prostě ještě znásobilo a sečetlo a tak. No, potřebovala jsem prostě do sprchy, jsem měla pocit, že jsem úplně celá to, potřebovala jsem fakt jako už si sundat pracovní oblečení, hlavně teda jako podprsenka mě ten den vážně dostal. No prostě jsem přišla úplně fakt jako vyštěvená, naštvaná, otrávená, ale měla jsem spravený notebook, což by mi za normálních okolností vážně zvedlo náladu, ale potom celý to cestování mi to zase zabilo. Každopádně jsem toho za tu středu moc nepřečetla, jenom teda při tom cestování vlastně v tom autobuse a tak. A nestihla jsem právě ani v práci doposlechnout tu audioknížku, ještě mi zbývaly vlastně skoro 2 hodiny, asi 1:45, což bych úplně jako nestihla ani třeba za tu cestu nebo tak. Takže jsem si řekla, že prostě to včera už nechám na pokoji a budu pokračovat ve čtení a v natáčení a ve všem prostě až dneska. Jenomže dneska jsem taky skončila včas, normálně, běžně, že jo, ale přítel si mě přijel vyzvednout a jeli jsme nakupovat a to tím stylem, že vlastně jsme dojeli do tady letňanskýho obchoďáku a wow, ok, kotěta, asi budete ten gauč luxovat, to tak jako vidím. Dojeli jsme do letňanského obchoďáku a co jsme tam vlastně všechno dělali? Došli jsme se najíst, protože na prázdný žaludek se nakupuje jídlo špatně. A zastavili jsme se v Pance, zastavili jsme se v Pepku, zastavili jsme se v Čibu, protože jsme potřebovali nový ty kraviny do kávovaru. A pak už jsme snad konečně šli do toho Teska, tam jsme teda nakoupili strašně moc potravin zase, velký nákup, že jo, a pak jsme došli k autu a já jsem si vzpomněla, že vlastně ještě potřebuju rifle a že většinou obchod s nejlepší cenou a nejmíň problémem najít moji velikost je právě jakože FNF-ko v Tesku, takže jsem se ještě vrátila do Teska, abych si koupila rifle, nebo teda to, čemu oni říkají rifle. A mezi tím přítel si tam na parkovišti aspoň vyměnil žárovku v autě. No prostě než jsme se dostali domů, tak zase bylo 7 hodin večer. A než jsme vybalili ten nákup a tak, tak bylo 7:30 a teď já jsem tady prostě jako seděla a dočetla jsem teda posledních 9 stránek z knížky, co mi tam zbylo vlastně od rána z autobusu.
A už jsem ani nezačala nic novýho, prostě úplně jsem to dneska zazdila, protože prostě tenhle týden je nějaký náročný, co se jako času týče. Takže hold, prostě není každý den posvícení. Nicméně, už se teda konečně k tomu dostaneme. Takže, dočetla jsem, nechtěné, od Emily Gunis. A tohle to rozhodně můžeme nazývat thrillerem, ač to není takový ten úplně typický a možná jako z té obálky a tak byste to na thriller úplně třeba netypovali, tak rozhodně to thriller je, ať už příběhem, tak zařazením na všelijakých různých stránkách knižních, ačkoliv ty nemusí být vždycky úplně přesný, ale tohle to jako příběhem rozhodně bylo. Takže máme vlastně ženu, která je novinářka a dostanou se k ní dopisy od dívky, která byla v tom domově svaté Markéty pro svobodné matky, kam někdy v 50., 60., 70. letech posílali vždycky mladé dívky, když se dostali do problémů, tak je poslali do toho z toho domova, aby se tam o něj příšky postarali, aby tam vlastně zůstali, dokud neporodí. Některé tam potom museli zůstávat ještě díl, protože neměli na zaplacení za tu péči, takže tam museli vlastně zůstat a v podstatě dělat otroky, dokud nesplatí svůj dluh. A celou dobu vlastně ty matky se tam k těm dívkám chovaly úplně příšerně, nebo matky, ty jeptišky, matka představená a potom všechny ty sestry. Se tam k těm dívkám chovaly úplně strašně, vlastně celou dobu je nutili fakt jako za příšerných podmínek naprosto jako těžký práce dělat, bez ohledu na to, v jakým zrovna jsou měsíci nebo stavu nebo čemkoliv. Žádná jako lékařská péče, žádný prohlídky, sotva dost jídla, aby jako přežili, že jo. A když teda potom konečně došlo na porod, tak je v podstatě zavřeli do místnosti a děj se vůle boží, protože to, že prostě u toho budou trpět ještě víc, než je nezbytně nutný, je jenom další prostě trest za to, co provedli, že jo. A je to další varování, aby prostě už jako to nikdy nezopakovali. Takže, no a potom porodu jim samozřejmě to dítě okamžitě sebrali, potom je donutili podepsat adopční papíry a pokud teda to dítě přežilo. A potom teda se těch dětí vlastně je v podstatě asi prodávali těm rodičům, nebo nevím. Každopádně, tahle novinářka tahle příběh teda objeví a začne se pídit, co teda přesně se tam jako dělo a co se stalo se všema těma lidma, co za to byly zodpovědný a tak podobně. Plus sledujeme ten příběh vlastně v té historii jedné té dívky, která tam takhle právě byla, která se teda jmenovala Ivy a psala všechny tyhle ty dopisy. Nakonec se i dozvíme, jak se teda dostali a zrovna k téhle slečně, proč a jak a jakou to má všechno spojitost. A ještě teda je tam příběh té moderátorky nějakého jako televizního pořadu Kitty. A tady tam s tím potom taky nějakým způsobem propojený, nebudu vám říkat jak, každopádně jako. Jako jo, bylo to zajímavý, ale upřímně znova to nebudu potřebovat číst. Celý to jako, já nevím, bylo to takový jako OK, dobře. Jakoby ten příběh by mohl být zajímavý, ale mě to vlastně bylo úplně jedno. Já bych tam, to bude znít divně, ale já bych jako tam mnohem radši měla víc toho, jak tam ty dívky trpěly a co všechno jim ty sestry dělaly, než abych tam prostě sledovala tu novinářku, jak prostě nestíhá práci a zároveň péči o prostě čtyřletou dceru a jak nestíhá prostě plnit svoje pracovní povinnosti a zároveň zjišťovat ten příběh a jak se hádá se svým bývalým kvůli péči o tu dceru a jak prostě má výčitky kvůli babičce, kterou nutí jako, že jo, se o tu dceru starat a ta na to nemá už sílu, protože považte její 60 let. Jako ta babička je tam celou dobu popisovaná jako úplně prostě křehká stařenka, že jo. Má umělej kyčelní kloub, má prostě obličej plný vrásek, je prostě strašně slabá, strašně prostě jako problémy se srdcem a je prostě nemocná a prostě tu jako čtyřletou holčičku úplně jako nezvládá. A já jsem si myslela, OK, tak to bude nějaká osmdesátnice, že jo. A pak prostě tam ale několikrát zdůrazní, že jí 60 a já úplně, mojí mamce je 60
A rozhodně, jako samozřejmě každý, že jo, má nějaký prostě životní ty a prostě, já nevím, geny a Bůh ví co. Každopádně, jako jasně, v 60 člověk může být křehká stařinka, ale nemyslím si, že jako tak, jak je tam popisovaná tahle ta babička, že to je úplně jako ten obraz toho, toho 60-letého člověka, protože jako, sorry, já když jsem byla velice, velice mladá, tak když se řeklo 60, tak to prostě pro mě byla fosílie, že jo. Ale teď, když mi je 30 a mojí mamce je 60, tak to vidím jako trošku jinak, že jo, protože prostě mamka je pořád jako v naprosto skvělý fyzický formě a prostě naprosto normálně funkční člověk, žádná křehká stařenka to rozhodně není. Takže prostě mě to úplně vždycky zarazilo, když tam znova zdůraznila, jak prostě ta babička je na tom špatně a jak jako... Jako já chápu, že tam teda potřeba mít to napětí z toho, že teda ta babička jako se nezvládá o tu dceru starat a ona prostě kvůli tomu má další starosti a tak. OK, ale proč jí musela určit věk na 60? Prostě to není křehká stařenka. No prostě jako takový divný věci, já nevím... Plus, že jo, protože neměla na všechno pořád čas, tak pořád volala nějakému tomu kolegovi, Fredovi, aby jako on jí zjistil tohle a on jí zjistil tohle. Takže potom vlastně k půlce těch informací přišla úplně jakoby nic, protože prostě ona se někoho zeptala a ten někdo jí to zjistil. Takže vlastně ani nedělala pořádně svůj vlastní průzkum a tak podobně. A já vám teď musím ukázat, jak se jí Mína, protože ta kočka je úžasná. Mína? Mína? Ty čumíš? Ty jsi mazák, to je hrozný. Jo, jinak teda Mína, tamhle hajá, druhá strana, Wolfíček. A pod oknem je Elvíra, ta momentálně jako se meje, ale nejradši by šla zase ven. A pak tady u mě leží Dinouš, který teda sleduje Elvíru, protože by nejradši po ní skočil a zamordoval jí, ale tak to si musí vyřídit mezi sebou. No, takže prostě celkově tohle to jako nebylo nic úžasného, taky jsem to koupila v levných knihách, jo. A já se schválně podívám, co bych mohla za to vyškrtnout. No. Rozhodně hlavní postava je úplně pitomá, protože prostě jako je. Myslím si, že možná tu křehkou babičku můžeme považovat za chybu v příběhu. Jako já fakt, mně se to tam tak strašně nelíbilo, že si myslím, že to za to odškrtnu, protože si to zaslouží prostě. To by mohlo stačit. Takže tak, no. Jsi blázen, koče. Tak, takže to by byly nechtěné. A potom jsem teda doposlouchala audioknížku Beneath the Devil's Bridge. Beneath the Devil's Bridge. Ne, je tam to. A není to na obálce. To je divný. Já na to koukám teda jenom na Goodreads na mobilu, jo, ale... Nevím, jestli to ta kamera... Jo, zvládne to. Jo, prostě na té obálce je jenom Beneath Devil's Bridge, ale v názvu je Beneath the Devil's Bridge. A jako mělo by tam to the bait, ale... zajímavý. Každopádně, tohle to byl ten podcastový thriller. A teda tenhle ten podcast nebyl dělaný tak, aby ten samotný podcast byl jako součástí toho příběhu tím stylem, že vyloženě jako by posloucháte ten podcast. Tohle je spíš jako to pozadí toho, jak ten podcast vzniká, takže tam máte
kapitoly, kdy ta paní, která ho vytváří, tak právě jako se rozhoduje, který ten klip tam dát teď. A jo, prostě je to tam vyloženě psaný jako scénář k podcastu. Takže prostě ona tam jakoby odříká to, co to, a pak je tam end, fade out to team song a takovýhle prostě jakoby poznámky spíš jako pro tu režii nebo prostě pro ten střih, aby to bylo všechno prostě tak, jak ona si to představuje. Což jako bylo zajímavý, ale upřímně já mám radši, když to působí jakože vážně prostě posloucháte podcast, protože prostě to je na tom to dobrý, že jo. Obzvlášť, když posloucháte audioknížku. No, jinak teda, je to zase docela jako typická detektivka s tím, že teda to vyšetřuje jak policie, tak teda ta paní. Kdy před nějakými 25 lety se stala vražda, někdo, jako rozběhlo se vyšetřování, někdo se přiznal, skončil ve vězení a teď po 25 letech řekl, že to ale neudělal a že prostě musí najít pravýho vraha. Takže se vyšetřování rozjíždí znova s tím, že samozřejmě všichni zúčastnění poslouchají ten podcast, který průběžně prostě informuje o tom, co a jak se ta podcasterka prostě jako dozvěděla a jaký z toho dělá závěry a prostě jak postupuje a tak dále. My zároveň sledujeme tu policistku, která to kdysi vyšetřovala a teďkon teda taky sleduje ten podcast a zároveň se snaží přijít na to, co teda se ve skutečnosti stalo a nějak to prostě celý rozřešit. Plus je tam spousta dalších mnoho postav. A jak říkám, tím, že jsem to poslouchala a jakože poslouchala při práci, tak upřímně jsem si to asi neužila tolik, jako kdybych to četla, protože nejsem vždycky jako stoprocentně na to zaměřená, že jo, ne vždycky se úplně stoprocentně soustředím, tak mi kolikrát právě uniklo to, že říkali jako, že teď mluvíme o minulosti a teď mluvíme o současnosti. Ono to jako bylo vždycky na začátku kapitoly řečený, ale já jsem to kolikrát třeba přeslechla, takže pak mi trvalo, než jsem se zorientovala. Tím, že tam bylo tolik hodně moc postav, tak mi dělalo i problém se trošku v nich jako orientovat. Takový ty nejdůležitější jo, ale pak tam byly další, které prostě byly zmíněný rozhodně několikrát a já jsem potom už prostě nevěděla, kdo je sakra kdo. Takže jsem se to pořád snažila jakoby z toho kontextu nějakým způsobem vytušit, což ale, jak říkám, není to chyba té knížky samotný, ta byla fakt dobrá, jenom já prostě jsem se na to úplně tak dobře nesoustředila tentokrát. Takže jako jo, jinak ten příběh byl rozhodně zajímavý, to rozřešení mě fakt jako dostalo, to jsem nečekala. A asi vám nebudu víc říkat, protože mě to bavilo a jako sice pochybuju, že to vyšlo česky, ale minimálně anglicky se to určitě můžete přečíst. To schválně zkusím jenom jako rychle najít, jo, ale fakt si to nemyslím. Ono to vypadá, že to bude pravděpodobně i poměrně nový. Devos, jo, a už to nic nenajde. OK, dobře. Takže ne. Každopádně ta vražda, která se tam teda celou dobu řeší, byla velice brutální, plus byla spojená se znásilněním a prostě celý ten případ vlastně jako lidi dost vyděsil a byli vlastně rádi, že se někdo teda přiznal a skončil za mřížema a teďkon tím, že teda to tak jako ve skutečnosti teda asi nebylo. A začíná se znova všechno zjišťovat, tak to tam prostě v tom městečku, kde se to stalo, probouzí spoustu jako různých tajemství a křivt a tak podobně. Takže se tam dostanete do docela jako zajímavých věcí a informací a tak. Každopádně, co se týče Binga, já si ho tady zase otevřu. Takže rozhodně podcast, rozhodně odehrává se na malém městě
A myslím si, že si můžu odškrtnout neschopnou policii, protože sorry, ale ten člověk seděl 25 let ve vězení, aniž by to udělal. A jako jo, jasně, přiznal se, takže jim to trošku stížil, ale ona tam vlastně potom, ta policistka, i říká, že tam byly některé prostě nesrovnalosti, které se jim úplně jako nezdály, ale protože se prostě přiznal a chtěli někoho dostat do vězení za to a chtěli to mít vyřešený, tak jako to prostě nespochybňovali a nechali to tak, že jo. Takže jo, neschopná policie, myslím si, že tady rozhodně sedí. No a jinak, teda, jako další knížku budu číst další ze série St. Mary's Chronicles, Lies, Damned Lies and History od Jodie Taylor. Tohle to jsou zase ty historici cestující v čase, aby viděli historické události tak, jak se staly. Koukám, že tady na té opálce je Stonehenge, což vypadá skvěle. A plus nějaká asi možná katedrála, schválně, co se dozvíme. OK. Já nevím, jako kdo mi budete rozumět, když vám to přečtu, protože já to nechci překládat. Tady zrovna v té anotaci vůbec nepíšou ani jedinou jakoby historickou událost nebo dobu nebo cokoliv, čemu by se tady jako hodlali věnovat. To je divný. Že obvykle tam jako bývá aspoň něco zmíněného, ale hádám, že Stonehenge asi prostě pozná každý a zbytek si domyslete. Jinak, já nevím, poznáte tu nahoře? Protože jako mně přijde, že mi to něco říká. Ale nevím, co mi to říká. No to se dočtu. Jinak jako já bych teď úplně ideálně nečetla nic anglického, protože mi to bude trvat zase delší dobu. Ale já fakt potřebuju prostě pauzu od jakýchkoliv záhad a mysteriózních věcí a thrillerů a detektivek a tak. Protože já jako jsem si chtěla ty nechtěné přečíst jako právě oddych od thrillerů a pak se ukázalo, že to je taky thriller, takže teď prostě fakt jsem to trošku přepískla a chce to prostě pauzu. Takže jsem se zadívala na svůj TBR. Zadívala jsem se i teda na knížky, které jsem si koupila a ještě jsem vám je neukazovala. Ale nakonec jsem si říkala, že přece jenom pokračovat tady zase v sérii by bylo fajn, protože aspoň vím, co od toho čekat a vím, že by tam jako snad nemusela být žádná jako detektivka vyloženě. Takže prostě tak. Jinak jsem v práci rozposlouchala dneska další audioknížku, kterou si myslím, že bych jako měla poslechnout zítra a zbytek, protože ona je poměrně krátká. Teď mi zbývají 4 hodiny, což bych jako mohla stihnout. Jmenuje se to Slippery Creatures od K.J. Charlese. A to je prosím pěkně o muži, který zdědí antikvariát a ten antikvariát je prostě v hrozném stavu, jsou tam jako knížky na knížkách na knížkách, nejsou tam nikdy žádný doklady, žádný prostě inventury, nic podobného, takže on prostě netuší, co vlastně tam všechno je a není. A jednoho dne, poměrně krátce po tom, co to zdědí, tam přijde týpek, že chce jako informace. A on, OK, jaký informace? On řekne, heslo je Daffodil. Takže on jako, OK, takže nějakou zahrádkářskou knížku. No, jenomže potom tam přijdou pánové z ministerstva války a protože to se odehrává těsně po asi druhý světový, první světový, těžko říct, někde po nějaký válce. A řeknou, že chtějí informace. A on jako, OK, to už jste druhý, co vám jako jde. Já vůbec nevím, o čem to sakra mluvíte. No každopádně se to začne takhle zamotávat a on zjistí, že asi teda někde v tom obchodě jsou nějaký informace, které mají zjevně docela velkou cenu pro mnoho různých lidí. Takže se rozhodne, že je teda najde a případně třeba zničí, aby se teda nedostali vůbec k nikomu, protože neví, o co vůbec jako půjde, že jo. Takže to začne hledat. Mezitím se
seznámí s takovým velice přitažlivým mladíkem, takže tam začne něco jiskřit. A prostě je to fajn. Zároveň to vypadá, že ten mladík možná taky chce nějaký informace. A to teprve uvidíme. Každopádně je to jako dobrý. Je tam nějaká trošku záhada, což není úplně přesně to, co jsem chtěla, ale aspoň je to takový jako hodně jiný styl. A je to historický. Já jsem měla chuť na něco historického, takže jsem si říkala právě, že jako ty. Pardon. Už je 10, já už mám dávno spát. Takže jsem si říkala, že ty nechtěné by mi to jako mohly nějak jako uspokojit tu potřebu po historických věcech, ale tam tím, že se to odehrávalo vlastně jenom v tom domově v podstatě celý, tak nebo aspoň ta historická část, tak prostě jsem si toho jako úplně moc neužila, protože prostě jeptišky jsou vždycky stejný v jakýkoliv době. A jinak tam prostě bylo hlavně ten příběh z té současnosti, takže to bylo takový jako o ničem. Takže myslím si, že jako Jodie Taylor by moji potřebu po historických věcech jako mohla teď docela uspokojit. A jinak... Elvíru, to je moje bota. Co děláš? Je to kudálí. No ne, když je to míček. Jsi blázen, ty kotě. Jenom teda jako na závěr, no. Jak se Elvíra kreje za polštářem, co jsem tam hodila, protože tady ta kulička se kutálela a ona na ní musela jít číhat. Jenomže pak se kulička dokutálela, že jo? Takže teď tam jenom leží a neví, co má dělat, protože je to blbka. No nic. A já už tohle dneska nestihnu zeditovat, protože bych měla stejně spát. Takže já teď akorát nakrmím kočky, protože koukám, když už jako jsme tímhle s tím směrem, že tam jako skoro nic nemají v těch městíčkách. Vidím dno. Takže nakrmím kočky, dám se sprchu, udělám jim záchody a půjdu spát. A tohle teda holc edituju zítra, což znamená v pátek. A to znamená, že knižní povídání bude až 17. v sobotu. Což je nezvyklý, ale hold okolnosti. Prostě to občas nevíde, no. Ale tak myslím si, že 2 dny byste mi mohli odpustit. Tak jo. Každopádně, já už jsem fakt unavená, takže půjdu udělat všechno to, co jsem řekla, že udělám, abych mohla jít spát, abych prostě aspoň byla nějakým způsobem použitelná zítra. Taky jsem dneska ještě necvičila, ale představa, že teď budu ještě cvičit, dělat jako ty vidíte, už neumím ani mluvit. Představa, že budu cvičit ty cviky na záda teď v tuhle hodinu, se mi úplně jako nelíbí. Takže si myslím, že to dneska bošulím a zítra budu cvičit jednou tolik, aby se to zase jako vyrovnalo. Nebo aspoň normálně. To spíš. No, tak jo. Protože zítra já jako bych konečně měla skončit v práci normálně a zároveň bych neměla odpoledne mít nic jiného na práci, než to, že přijedu domů a půjdu číst. Žádný další nákupy, žádný další servisy, nic prostě. Nic. Chápete to? Po celým týdnu. Jako v úterý jsem teoreticky asi neměla v plánu nic jiného, ale to nějak nevím, no. Taky mi nepřijde, že bych nějak extra hodně třeba četla. Aj. Kočce hrabe. Totálně. OK, tak jo. To bude všechno pro tenhle ten vlog. Omlouvám se za zpoždění, omlouvám se za to, že si tady porušuju vlastní pravidla, ale prostě víte co. V tomhle bingu jsem sám sobě bohem, takže si to můžu prostě určit, jak mě to vyhovuje. A vy mi dolů do komentářů napište třeba, jak vám se daří zatím s bingem. Máme půlku měsíce. Jak to vypadá? Stíháte? Nestíháte? Já bych vám ukázala, jak to vypadá u mě. Ale
Já zase mám notebook až tamhle a to je moc daleko. Takže hold, to uvidíte až příště. Protože tady mám jenom částečně odškrtaný, takže byste to neviděli. A takhle narychlo vám to tady na tom mobilu prostě neodškrtám, protože to musím, že jo, celý ten obrázek zeditovat, udělat, blablabla. Je to prostě složitý. Tak jo. Takže se uvidíme zase, no, uvidíme se v sobotu, protože bude knižní povídání, ale u vlogu se uvidíme zase za týden.